Dobrý den, vítejte u posledního dílu, u posledního tutoriálu, ve kterém se budeme věnovat Benderovi. Dnes mu přiděláme ruce, nohy a desku, na které bude stát. Začneme tím, že ho zastavíme a podíváme se, jakým způsobem je zobrazen. Použil jsem 3D orbit, který slouží k otáčení objektu v prostoru. 3D orbit má dva režimy, promítání, rovnoběžné a perspektivní. Pokud zůstanu perspektivního, nemohu objekt pořádně editovat, proto nejdříve přepnu do rovného promítání a pak si zvolím náčrtovou rovinu. Je to rovina, ve které budu objekt editovat, vytvářet další tělesa. Aktivuju si krok, nastavím si ho na hodnotu jeden palec, já už jsem to provedl před chvílí, vy to udělejte teďko. Základem Benderovy ruky bude koule. Bude to jakési rameno o poloměru 4 palce. To rameno jsem umístil na bok a protože základní rovina procházela touto rovinou, tak i koule se mi vytvořila přímo na boku. Další, co udělám, přepnu si znovu do výchozího pohledu, posunu si objekt kousek nahoru, udělám křivku, která bude sloužit jako křivka, po které budu vytahovat profil, abych z něj udělal celou ruku. Může to být například oblouk, mohla by to být ale i složitější křivka, křivka spline a podobně. Udělám si profil pomocí kružnice, střed kružnice umístím na koncový bod a poloměr dám 2 palce. Abych mohl kružnici vysouvat po trajektorii, musím tu kružnici ještě otočit pomocí 3D otočení, aby byla orientována do prostoru a mohlo jí ta vysouvat po trajektorii. Udělám to přes modifikace 3D operace a otočit 3D. Vyberu kružnici, krok si vypnu, vyberu kružnici, potvrdím a pomocí uchopení kvadrantu otočím kružnici o 90 stupňů. 3D orbit mi prozradí, že je to tak, jak jsem chtěl mít. Kružnice je o 90 stupňů otočená vůči křivce. Mohu tedy vysouvat, použiju příkaz vytáhni nebo vysuň, anebo také návrh tělesa vysunout. Vyberu profil, ale nebudu používat zadání hodnoty vysunutí, ovšem trajektory písmenkem T aktivuji a kurzorem si najdu křivku. Křivka posloužila jako dráha vysunutí. Ruku zarovnám, uchopím ruku za střed, dám si ještě posun, najdu si střed, anebo tady mám i koncový bod, protože je tam ještě pořád ta křivka, ale tu už oblouk můžu vymazat. Mám ruku, která je umístěná v rameni. Udělám Benderovi dlaň, vznikne vysunutím plochy, této koncové plochy, pod určitým záporným zešikmením. Použiju ikonku, která vypadá podobně jako vysunutí plochy, ale je to jiný nástroj. Našel bych ho v modifikacích, editace těles a vytáhnout plochu. Vytáhnutí plochy se dá použít u již vytvořených objemových těles, kdy kliknu na plochu, potvrdím enterem, zadám výšku vysunutí třeba 7 a zešikmení záporné například minus 15. Vznikla mi další část ruky vysunutím plochy. Chci udělat 3 prsty, použiju válec, začnu tím, že si přepnu souřadnicový systém podle této nové plochy. Souřadnicový systém je plocha nebo rovina, ve které vytvářím další tělesa. Použiju USS podle plochy, nebo bych našel v pomůckách nový USS a podle plochy tělesa. Kliknu na plochu a je to tak, jak jsem chtěl mít, když si dám náčrtovou rovinu. Mám nový souřadnicový systém definován podle této plochy. Udělám si první válec, uchopení si vypnu, válec, který bude mít poloměr, zkusím jeden palec a vysunutí 7 palců. Mám tady první prst a abych udělal další dva, použiju pole, protože mám rovinu, souřadnicový systém pořád orientovan podle této plochy, můžu použít normální pole, jinak bych musel použít 3D pole a najít středy těchto dvou kružnic. Najdu si příkaz pole, vyberu kruhové, určím objekt, který bude předlohou, což je tento prst, potvrdím enterem, střed najdu uchopením středu kružnice,
Počet prvků dám 3 a úhel, celkový úhel nechám na 360. Mám další prsty. Přepnu si do výchozího pohledu. Ruku bych ještě sloučil dohromady. Příkazem sjednotit, sloučit. Vybral bych všechna tělesa a měl bych ruku. Jak udělám druhou ruku? Vy už znáte odpověď na tuto otázku. Jasné, že nejlepší bude použít zrcadlení. Zrcadlení podle této roviny. Přepnu si do původního globálního souřadnicového systému příkazem USS písmenko G a náčrtová rovina se změnila do této výchozí. Vyberu nástroj modifikace a zrcadlit, určím, co budu zrcadlit, což je ruka, potvrdím enterem a středy těla nebo jakékoliv další středy poslouží pro definování osy zrcadlení. Kdybych pracoval v 3D prostoru, musel bych určit 3 body, abych našel rovinu zrcadlení. Ale teď jsem pracoval ve výchozím pohledu, stačily mi pouze 2. Výchozí objekt nechci mazat, potvrdím Enter a mám tady druhou ruku. Ruku bych mohl ještě otáčet, zatím třeba jenom v této rovině, později můžu určit nějaké jiné body, abych objektem otáčel v prostoru. Vyberu si modifikaci, otočit, určím, co chci otočit, potvrdím enterem, určím okolo čeho, okolo středu a mohu rukou otáčet, tak jak se mi zlíbí, třeba jeden kousek níž. Mám ruce a začnu vytvářet nohy. Stejně jako u ruky, i noha vznikne vysunutím profilu po trajektorii. Přepnu si do bočního pohledu a souřadnicový systém určím podle pohledu. Posunu si objekt kousek stranou, abych tady udělal křivku. Jako předtím použiju oblouk, který bude mít třeba takovýto tvar. Křivka je. Teď ještě musím udělat profil. Profil vytvořím v této spodní ploše těla. Změním souřadnicový systém podle plochy, kliknu na plochu, potvrdím enterem a vytvořím v této nové náčrtové rovině profil. Bude to kružnice, která bude mít poloměr, zkusím 3. To by byl jeden profil. Profil vysunu podle křivky, kterou jsem si před chvíli vytvořil, je to tento oblouk. Příkaz návrh tělesa vysunout. Vyberu profil, potvrdím enterem, písmenkem T definuju trajektorii a vznikla mi jedna noha. Křivku už můžu vymazat, tedy ten oblouk, noha mi tam zůstane. Mám první nohu. Abych udělal Benderovi chodidlo, vytvořím ve spodní části kružnici kouli, která bude mít střed umístěn ve středu koncové plochy. Zapnu si uchopení a ve středu umístím kouli o poloměru třeba 14 palců. Teď nevím, jestli jsem to neudělal. Ne, to nevadí, nechám ji klidně takhle velkou. No, možná, že jsem ji mohl udělat trochu menší. Tak to ještě vrátím zpátky. Znovu koule, uchopení středu. A teď jsem uchopil jin bod, tak ještě jednou. Natočím si to radši orbitem. I když vlastně bych tu kouli mohl umístit přímo do předního kvadrantu, tak a poloměr na menší jenom 12 palců. Mám tedy kouli, která mi poslouží jako chodidlo. Udělám to, že vysunutou nohu sloučím s touto koulí. Je to jediné těleso. Přepnu do předního pohledu a spodní část odříznu.
Přepnu si ještě souřadnicový systém do toho globálního výchozího, abych mohl tvořit v této rovině. Ve spodní části udělám krychly, třeba takovouto, výška 30, kterou odečtu od nohy. Ještě ji trochu musím zvětšit, aby procházela až do spodní části. Vytažením plochy ji zvětším dozadu. A ještě ji zvětším trochu nahoru, aby to chodilo, přece nebylo tak velké. No, takhle to nechám. Použiju operaci rozdíl, od nohy odečtu kostku a mám jednu nohu hotovou. A nohu si ještě trochu otočím. Změním souřadnicový systém podle této plochy. Objekt můžu otáčet v nově definovaném souřadnicovém systému. Vyberu nohu, dám otočení, vyberu okolo čeho, okolo středu a nohu mírně vytočím. 3D orbit mi pomůže zorientovat se v prostoru. Udělám ještě druhou nohu, stejně jako předtím použiju zrcadlení. Můžu zůstat v rovně, kterou jsem před chvilkou přepnul, jako výchozí souřadnicový, jako ten aktuální souřadnicový systém. Zvolím modifikaci, zrcadlit, vyberu, co chci zrcadlit, což je tato noha, a zrcadlení určím pomocí jednoho a druhého kvadrantu. Nechám i výchozí objekt a ještě můžu trochu doladit obě dvě ty nohy. Abych ještě lépe otočil, použiju krok, teda vypnu krok, zapnu si, co chci otáčet, pravým tlačítkem dám otočení, určím okolo čeho a otočím třeba sem takhle, tu druhou nohu taky trochu otočím. Podívám se orbitem na výsledek. No, je to takový bender námořník, alespoň podle chůze. Vy si s tím ale jistě poradíte lépe a váš bender bude o poznání hezčí než ten můj. Ještě trochu poladím tu nohu, otočím. Třeba takhle. Může být. Poslední, co zbývá, doplnit bendrovi desku, na které bude stát. Nejsnažší je zvolit nový souřadnicový systém, který bude definován podle plošek nohou, podle těch spodních odříznutých ploch. Dám souřadnicový systém podle plochy, kliknu na plochu, potvrdím enterem, zvolím si náčrtovou rovinu, což je vždycky ta rovina, ve které je souřadnicový systém, ten aktuální. Bendra si trochu oddálím a udělám třeba jednoduše desku. Výška stačí 2 palce a bender už stojí na nějakém dlouhém prkně. Tady můžete pěkně vidět, jak funguje rovnoběžné promítání. Zatímco při perspektivním se deska chová skutečně jako perspektivně zobrazen objekt, který dozadu se zužuje. Při rovnoběžném objekt působí trochu nepřirozeně. Ještě udělám to, že k objektu přidám materiály. Už jsem to ukazoval u úkolu Ježek v kleci. Přes render materiály najdu z knihovny materiálů materiály, které chci použít.
můžu použít například starý kov, dám importovat, najdu si ještě nějaké dřevo. Například toto importuju a můžu připojovat dřevo, připojím k desce a kov připojím k všem těmto tělesům a ještě k hlavě. Tady akorát jsem si ještě uvědomil, že hlava je pořád tvořena jediným blokem. Já tedy přepnu do 3D promítání rovnoběžného a ještě udělám to, že hlavu rozložím přes modifikace, rozložit, si vyberu hlavu a hlava už je tvořena vnitřkem a vnějším pláštěm. Dojedu opět na renderovat, dám si materiály, připojím kov k hlavě, k rukou, k tělu, to už je. OK, dám si promítání perspektivní, najdu si nějaký pěkný pohled. Takový surfař trochu. Dám si pohled renderovat. A aktivuju stíny, když zatím mi to je málo platné, protože ještě nemám definované světlo. Mám bedra renderovaného. Ještě bych mohl nastavit přes možnosti, příkaz možnosti nebo způsob, který jste právě viděli. Zobrazení, zvýším si vyhlazení oblouků. A oblouky na hlavě, na rukou už budou hladší, než byly doposud. Dojedu si ještě na pohled, renderovat, vytvořím si nějaké světlo, ale ještě nejdřív si orbitem nastavím, odkud to světlo má přicházet, například odsud. Pohled, renderovat, světlo, vytvořím světlo reflektor, vytvořím, napíšu sem třeba nahoře, intenzitu snížím, upravím kůžel, upravím stíny. Okay. 3D orbitem si nastavím nějaký pohled. Ještě mohu přiblížit, oddálit. Ještě jednou dám pohled renderovat. A už mám bedra hotového i se stínem. To je všechno. Možná, že ještě někdy vytvořím nějaký další tutoriál, ale dneska už se mi do ničeho nechce, takže snad ještě někdy na viděnou a naslyšenou.